Tak, dostali jsme se k bodu. Tam se hlásíme. Do bodu různé já mám jednu technickou připomínku. K tomu bodu 5, vyhláška o místních poplatcích. Dostala by se jenom zastupitelům, od kdy vstoupí ta vyhláška v platnost. Protože dneska máme 27. ledna a spousta seniorů už má zaplaceno. A řekla bych, že vždycky senior a zpětně, že do dneška, nebo ne do dneška, ještě 15 dnů bude platit stará vyhláška, kde tedy to bylo tak, jak to bylo. A ty, který za, je to prostě někdo bude mít smůlu. Já bych si to uvědomili tak, že to je, protože zpětně ta vyhláška platit nemůže. To nejde zpětně, Vlátelo. Platila ta vyhláška stará, že to bylo tak, jak to bylo. Může to být účinností od 1. ledna příštího roku? Nebo to by nás potřebujeme. Zrušili starý vyhlášky, ta vyhláška má nějaká obnovička. To je podstatná věc, kterou jsme nevěděli. To jsme si nevěděli, či to hlasování. To byste doporučili teda starostové rodiny. Takže můžeme... Ten, kdo prostě přijde... Ne, já bych navrhoval, aby... Ne, to dáme dneska nevědá záležitost. Ne, aby se sazba, ty sazby, tak jak by pozměnili, platili od roku, jinak všechno platilo až už do teď. Tak. No. Oprava saze od roku a tohle se to aby... Byl tady dotaz, jestli se můžeme vrátit k bodu a znovu hlasovat. To by jsme museli hlasovat o změně věcí, chcete programu. Doplně měla jsme hodně různé, já bych to řešil. Já si myslím, že nejde zpětně, nemůžeme zpětně něco. To musí platit do té doby, co to vysí. Ne, jako ten změní tady. Dobře, ale já pozmíním. No nechat to, jak je to doposud, tu vyhlášku, jestli teda jsem si vzala slovo, promiňte, a udělat to tak, jak tady navrhují kolegové, aby ty změny zvýhodněné pro ty důchodce a tak dále byly až od 1. ledna. Já si nedo představit, jak mi to přijde hrozně nespravedlivé. Mně to přijde to tak, že většina lidí má. To bude velmi zlé. To ale je většina lidí. Já vám teď něco navrhnu. My to můžeme vyřešit tak, že se tady opravdu lidsky domluvíme, jak to uděláme. A nebo to prostě nebudeme konat ty věci. Jo? Já si nedovedu představit, že bychom nechali půlku města rozhoření se vzít na úřad a tohle to řešit. Na základě já to nebudu obhajovat. Takže bych navrhoval, aby jsme prostě změnili, jestli souhlasíte formulaci v příslušném bodě, že můžeme klidně tu věc o úlevách dát s účinností o. No, vyhláška, která má účinnost na závěr a v textu ještě někde v uprostřed další účinnost. Musíte to stavovat v daným bodu. Ano, jsou v daným bodu předsedy celostátní, které jsou účinné zákony, které jsou účinné od 1.1. s výjimkou třeba paragrafu X, který je účinný třeba od 30. září. Tak v tom případě stačí, když to navrhová komise zapíše. Já bych teda poprosil návrhovou komisi, aby zkusila to teď sformulovat, aby se rozejít, protože nebylo a to je, že... Já si teda myslím, že bychom to měli, když bychom chtěli, jako měli shodu na to, tu vyhlášku nějakým způsobem narovnávat. Což teda osobně si myslím, že prostě došlo ke změně v průběhu roku, Ale pokud bychom se shodli na tom, tak bychom teď měli revokovat to naše hlasování a následně hlasovat o něčem novém. Nemůžeme se tady jen tak dělat něčem zbraně jinak. Navrhuju tedy, jestli byste mi odsouhlasili, aby jsme v bodě zařadili bod 12, revokace bodu 5 tohoto jednání zastupitelstva, protože to se může stát, že je v jednání něco vyplyne. V bodě 12 to z nás nemůže hlasovat.
Různé bude 13. Různé bude 13, já si teď u toho jednání pro to. Neradí, že jo, děláme to schválně. Takže v bodu 12 bude revokace. Já tomu rozumím, ale já přemýšlím, jak to udělám správně. Jak to správně máte schválně. Je zdravá. Prostě máte zdravá v tom, že to chceme udělat. Je zdravá. Tady najdeme cestu. Takže asi uděláme do programu. Ano, proto jsem vám to říkal. Takže já navrhuji, aby jsme si odhlasovali změnu programu jednání plénu zastupitelstva. Tak, jo? Takže kdo je pro to? Bod 12. Objeví se samozřejmě v tom programu. Takže bod 12 bude změna programu jednání zastupitelstva s tím, že bude zařazen bod revokace, další bod, revokace usnesení zastupitelstva číslo 5. Jo, pomalu to říkám, souhlasíte? Já si myslím, že by to mělo být jenom, prostě v tomto bodě dojde... Takhle, když jsem to navrhoval z začátku, jestli nechcete, tak to uděláme rovnou, abych mi to teď říkal. Ne, já vůbec nevím, co jsem chtěla říct. No tak dobře, dobře. Já jsem chtěla, že se myslím, že se domnívám, že bychom si měli odhlasovat změnu programu. Ta změna programu nebude mít žádný bod. No. Že to je bod 12. A následně ta změna programu by spočívala v tom, co říkáte. Bod 12 by byla vyhláška. V rámci té vyhlášky bychom revokovali to hlasování a hlasovali nové hlasování. Je to, prostě jednoduše dám teď to hlasovat o tom, kdo je pro to, aby byla učiněna změna programu. Já to možný v tom jednom bodě jako udělat revokaci a schválit novou vyhlášku. To jde, to jsme vyhlásili. No, tak se vrátíme do bodu číslo 5. To je taky možné. A bude tam. Bude tam v tom... Sledujte mě, prosím vás. Bude tam v bodě 5, bude bod P, který konstatuje, že zastupitelstvo města revokuje své usnesení číslo příslušné. A další věta bude, že zastupitelstvo města stanovuje možná, že bude stačit na revokaci. Účinnost článku 18, odstavec 3 a 4 nabývá účinnosti dnem 1.1.2020. Ne, revokovat a doplnit usnesení. Jo, souhlas. Čili vracíme se do bodu 5. V tom případě nebudeme o ničem hlasovat a máme všeobecnou schůzi. Takže kdo je pro to, aby jsme přijali usnesení o doplnění programu jednání? Ne, ne. Ne, ne. Po doplnění usnesení bodu 5. Tak, doplnění usnesení číslo 5, které zní, tak jak jste ho přečetla? Článek 18, článku 23 se doplní věta. Článek 18, odstavec 3 a 4 nabývá účinnosti dnem 1.1.2017. Tak. No. Takže kdo je pro přijetí usnesení? Pro. Proti, protože se může. Stále jsme bodě různé, teď to. Článek 18 odstavec 3 nabývá účinnosti dnem 3 a 4 nabývá účinnosti dnem 1.1.2017. Super, a bude to u pana inženýra.